Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa a tentokrát si úplně jednoduše a od základů vysvětlíme, o čem vlastně je ta kvantová fyzika. Tohle téma bude rozdělené na dvě části. Nejprve si povíme něco o tom, jak vlastně celá tahle bizarní teorie částic vznikla, o čem vůbec pojednává a proč se jí vlastně říká kvantová, a v tom dalším videu si pak vysvětlíme, jaké všechny šílenosti jsou podle ní v dnešní době možné a proč. Takže jdeme na to. Možná už jste někdy slyšeli o tom, že všechny ty malinkaté částice, ze kterých se skládá všechno v našem vesmíru, se ve skutečnosti chovají úplně jinak, než bychom selským rozumem očekávali. A protože je asi dost těžko uvěřitelné, že může být každý atom na několika místech najednou a teoreticky může proletět i pěkně tlustou zdí, půjdeme na to pěkně od lesa a začneme tam, kde začal Max Planck. Na konci 19. století to vypadalo, že se vědci konečně shodli na tom, co je to vlastně světlo. James Clerk Maxwell dokázal, že elektrická a magnetická pole jsou prakticky jen jiný úhel pohledu na jednu a tu samou věc, a k tomu se ještě podařilo ověřit, že elektromagnetické vlny, kterými se toto elektromagnetické pole projevuje, nejsou nic jiného než právě naše světlo. To dokázal už téměř o 100 let dříve tzv. Youngův dvojštěrbinový experiment. Jak už jsme dříve nastínili v našem videu o tom, co je to světlo, v Youngově dvojštěrbinovém experimentu jde o to, že pošleme dvěma štěrbinami kousíček od sebe paprsky světla, které nám na stínítku vytvoří tzv. Interferenční obrazec. Takovýhle pár čárek je opravdu silný argument pro to, že světlo musí být vlna. Kdyby totiž šlo o obyčejnou částici, dopadlo by to tak, jak bychom asi všichni očekávali. Takže by se na stínítku objevily jenom dvě světlé čárky přímo naproti štěrbinám. Jenomže všechny vlny mají různé, na první pohled lehce podivné vlastnosti. Jednou z nich je právě takzvaná interference. Zcela jednoduše jde o to, že pokud mají dvě vlny stejnou frekvenci a jsou vůči sobě rozumně posunuté, mohou se navzájem ovlivňovat, zeslabovat a zesilovat. Můžete si to nejprve představit třeba na vlnách na vodní hladině, které se taky začnou v různých místech navzájem zesilovat a zeslabovat, jakmile se potkají. No a přesně tohle se děje i se světlem potom, co projde štěrbinami. Tyhle dva paprsky se navzájem ovlivní a výsledek je otištěn na stínítku. To se zdálo jako pěkné a uspokojivé vysvětlení, ale pak přišel na scénu německý fyzik Max Planck. Ten se zabýval takzvaným vyzařováním absolutně černého tělesa, což jednoduše znamená, jak moc jakého světla něco vyzařuje v závislosti na své teplotě. Jenomže narážel na takový malý problém. Když totiž použil obecně uznávané rovnice, které mimo jiné počítali s tím, že se světlo šíří jako slušně vychovaná vlna, vyšlo mu, že pokud by těleso vyzařovalo například ultrafialové světlo, musela by se intenzita tohoto záření blížit nekonečnu. Takový zářič by tedy musel mít nekonečný výkon. A tak se asi nebudete moc divit tomu, že to bylo v rozporu s výsledky experimentálního pozorování. Nicméně Planck se nevzdal a nakonec přišel s matematickou fintou. Nenechal světlo vyzařovat souvisle jako vlnu, ale představil si, že je z povrchu tělesa vyzařované po částech, po takových plivanečcích energie, kterým Planck říkal kvanta. Později byla tato kvanta světla nazvána fotony. A jako správný fyzik dostal i svoji konstantu. V tomto vzorečku právě určuje, po jak velkých kouscích se šíří světlo o nějaké dané frekvenci, tedy kolik energie má jeden takový foton. Takže ultrafialová katastrofa zažehnána, výpočty zase jednou pěkně vycházely a Planck slavil úspěch. Netrvalo ale dlouho a začal se v tom vrtat kdo jiný než Albert Einstein. Ten se pokoušel vysvětlit tzv. Vnější fotoelektrický jev, který byl záhadou z podobného důvodu jako to Planckovo vyzařování. V podstatě nejde o nic jiného než o to, že když na nějaký vhodný kus kovu posvítíte, vyletí z něj elektrony a může tak vzniknout elektrický proud. Jenomže pro světlo jako obyčejné vlny to prostě nefungovalo. A tak Einstein udělal to, co ostatně vždycky, když byl v koncích. Zapojil svou fantazii. A tak se podíval na Planckovy výsledky a řekl si, proč by vlastně ty jeho balíčky světla měly být jenom matematický model na papíře. Co kdyby tak světlo fungovalo i ve skutečnosti? I Einsteinovy výpočty ve fotoelektrickém jevu pak začaly vycházet a co víc, takzvané kvantování světla bylo prokázáno i experimentálně. Za to také dostal Einstein v roce 1921 Nobelovu cenu.
Takže jak vidíte, nakonec máme dost pádné argumenty na obou stranách. Světlo se prostě má chovat i jako vlna, i jako částice. Krátce na to se tomu pokusil přijít na kloub francouzský fyzik Louis de Broglie. Ten byl dokonce ve svých úvahách ještě štědřejší než všichni předtím, a tak se nezastavil jenom u světla. Nakonec se mu povedlo vytvořit teorii, která platí dokonce pro všechny elementární částice, tedy i pro elektrony, protony a tak dále. Šlo o takový matematický model, jak popsat chování každé částice pomocí rovnic, které platí pro vlny. Takže pak lze ke každé částici najít takzvanou de Broglieho vlnovou délku, která pak tuto částici charakterizuje ve světě vln. Zdá se vám to jako úplná šílenost? Tak to pochopitelně vnímala i většina vědců té doby. Ale o pár let později přišel i experimentální důkaz. V roce 1927 se totiž dva američtí vědci rozhodli zopakovat Youngův pokus s elektrony. Takže si vzali kanon na elektrony, začali je střílet proti dvěma štěrbinám a na druhé straně pomocí detektoru pozorovali, kam elektrony dopadnou. A světe div se, elektrony skončily rozptýlené opět podle interferenčního obrazce. Znamená to tedy, že i elektrony jsou vlny? Jak by pak ale mohly takové vlny tvořit atomy, ze kterých se skládá úplně všechno kolem nás? Jsme snad i my jenom vlny? No než se to pokusíme dát nějak uceleně dohromady, podíváme se na ještě jednu variaci dvojštěrbinového experimentu. A to možná tu úplně nejbizarnější. Ty dva pány totiž zajímalo, co by se stalo, kdyby nepouštili z elektronového kanonu souvislé proudy elektronů, ale jenom jednotlivé elektrony, pěkně postupně. Potom by přirozeně neměli mít s čím interferovat a měli by se chovat jako slušné částice. Ale co se nestalo? Opět se ukázal interferenční obrazec. Znamená to tedy, že snad jediný elektron může projít oběma štěrbinami najednou a pak nějak interferovat sám se sebou? Tady už se musí dít něco opravdu podivného. Něco, na co ani pár de Broglieho rovnic nebude stačit. To bude pro tuhle chvíli všechno, nejpozději do pár týdnů bychom měli vydat druhé video, kde se podíváme pěkně zblízka na to, jak tohle sotva uvěřitelné chování částic kvantová fyzika vysvětluje. Taky v něm prozkoumáme všechny možné důsledky, které to může mít, od paralelních vesmírů až po překonávání rychlosti světla. Já tady doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, případně vyrozdílejte, sledujte nás na Instači a zatím čau.